Čau, v další epizodě Jak na to si řekneme vše potřebné pro výběr nového wakeboardového kompletu. Ať už na wakeu jezdíš nějakou dobu nebo si úplným začátečníkem, je pár věcí, které bys měl při koupi nového kompletu vždy brát v potaz. Nejdůležitějšími kritérii při výběru je rozměr, styl jízdy a prohnutí wakeboardu. Rozměry wakeboardu vybírej podle své hmotnosti. Díky jednoduché tabulce můžeš snadno určit správnou velikost. Dnes se preferují delší desky. Pro každou váhovou kategorii pak většinou vhodných rovnou několik délek. V určitých případech se přihlíží i na výšku jezdce. Je také dobré vybírat podle toho, jaký styl jízdy preferuješ. Prkna rozdělíme na parková a začlun. Od toho se potom odvíjí další parametry, jako je profil skluznice a finy neboli ploutvičky. Na jízdu ve wakeparku vybírej desku s odolnější skluznicí vůči jízdě po překážkách. Při výběru parkového prkna si dej pozor na pevné finy, které by vám na překážkách vadily. Dnes se většina parkových desek prodává bez fin, případně s demontovatelnými finy. Při jízdě člunem vám poslouží libovolný wakeboard, alespoň se 4 odnímatelnými nebo pevnými finy, po případě se 6, kde 4 jsou napevno profilované a 2 středové jsou odnímatelné. Větší počet fin zlepšuje jízdní vlastnosti prkna, které pak lépe drží na valách a stabilizují veškeré dopady. Vlastnosti wakeboardu, stejně jako u snowboardu, ovlivňuje jeho prohnutí. Existuje několik typů prohnutí prken. Každé je konstruováno podle zaměření modelu na styl jízdy. Máme tady Continuous Rocker a jeho variace, které se používají převážně u wakeboardu do parku, a Freestage Rocker zase za člun. Continuous Rocker umožňuje jezdci efektivně přenášet sílu a plynule posouvat svou úroveň ježdění dál. Díky tomuto prohnutí je jízda rychlejší, předvídatelnější a méně náročná. Tady můžeme vidět, že každý wakeboard má jinak velký rocker. Menší je stabilnější při dopadech a větší dovolí více na překážkách, například snazší pres. Freestage Rocker wakeboard zůstává mezi vázáním rovný a zvedá se špička a patka za vázáním. To zaručuje lepší stabilitu při jízdě na vlnách. Pojďme si říct něco ke skluznici. Wakeboardy do cableparku mají skluznici sintrovanou, která vydrží více na překážkách. A wakeboardy za loď mají skluznici extrudovanou. Všimnout si můžeš také různých profilů skluznice neboli kanálků, které mají svou důležitou funkci. Čím větší počet je hloubka kanálků, tím jednodušší jízda v oblouku, stabilnější dopady a snazší airtriky neboli triky z vody. Menší nevýhodu pak mají při jízdě na překážkách. Wakeboard, který nemá žádný kanálek, je převážně pro jízdu na překážkách. Nevýhodou však je náročnější hranění nebo méně stabilní dopady. Finy do jisté míry nahrazují funkci kanálků a jsou vhodné pro jízdu za člun. Wakeboardy do parku mají finy nižší a většina jezdců si je rovnou odstraní. Nesmíme zapomenout ani na tvrdost desky, i když rozdíl je na první pohled minimální. Tvrdší desky jsou vhodnější na airtriky, protože tě víc podrží při hranění. Měkká deska je vhodná na tzv. Jibování nebo jízdu po překážkách. Další nezbytnou součástí wake vybavení je vázání, které rozdělíme do několika kategorií. Otevřené vázání, uzavřené a systém od firmy Hyperlite. Otevřené vázání je ideální pro začínající jezdce. Používá se převážně v půjčovnách nebo při jízdě za člunem. Jeho výhodou je velké rozpětí velikosti nohy, například 6 až 9, a ty si tak vázání můžeš půjčovat třeba se sourozenci. Vyrábějí většina výrobců. U nás si můžeš vybrat z těch nejlepších na trhu, jako je Ronix nebo Hyperlite. Uzavřené vázání můžeme zcela jednoznačně označit jako nejpoužívanější typ wakeboardového vázání. Nehrozí naražení prstů nohou při jízdě po překážkách a zároveň nám zaručí maximální komfort. Velikost vybíráme přesně na nohu a číslování je stejné jako u běžné obovy. Vybírat může z několika kousků od Hyperlite nebo velmi oblíbených modelů Ronix. Zde je potřeba zohlednit jeho tvrdost. Ta se určuje na stupnici od 1 do 10, kde 1 je nejměkčí a 10 nejtvrdší. Měkčí, stejně jako u snowboardu, více vyhovuje lidem při jízdě na překážkách. Tvrdší vázání tě lépe podrží při triku z vody. U některých modelů vázání od značky Ronix můžeš najít vnitřní odjímatelnou botičku, se kterou lze pohodlně chodit kolem wakeparku. U vyšších modelů vázání se objevují i tepelně tvarovatelné vnitřní vložky bot, díky čemuž bude pocit z jízdy zas o něco lepší. Posledním typem vázání je systém, který funguje na způsobu snowboardového vázání, kdy máme zvlášť botu a zvlášť vázání. Průkopníkem tohoto systému je firma Hyperlite, která je s touhle technologií nejvíce napřed. Výhodou je, že nemusíte chodit na boso. Nevýhodou je trošku menší cit při samotné jízdě. U všech typů vázání máš na výběr hned z několika druhů stahování. Prvním jsou klasické tkaničky, dále pak rychle stahovací systém utahování nebo velmi oblíbené stahovací strepy. Abys vůbec mohl na vodu, potřebuješ ochranou tzv. Nárazovou vestu, která tě při pádu do vody nadnáší. Vybírat můžeš od těch neosvědčených značek O'Neill a Follow. Zapomínat nesmíš ani na helmu,
díky které eliminuješ úraz hlavy při padu na překážce. Dobré je zvolit helmu s ušními krytkami, které zamezí proražení ušního bubínku. Například firma Bern prodává vyloženě vodní helmu s označením H2O, u které jsou ušní krytky již součástí. Při chladných dnech, na jaře nebo na podzim určitě oceníš neoprén. Ty jsou buď krátké nebo dlouhé a rozdělují se podle způsobu zapínání i síly materiálu. Pokud si nevíš rady, přijď k nám na prodejnu a rádi ti s výběrem poradíme.